Firma Real Steel dělá bez nadsázky jeden z mých nejoblíbenějších neků. Možná ještě trošku líp to dělají v Kizliar Supreme. No a když by to bylo v integrálním provedení, tak by u mě vyhrál Snarl od Sogu. Teda v tomhle provedení s tou dírou. To je šikovný, pokud je dobře udělaný. Ocel D2. Tady máme nějakou stopu z pouzdra. No to chce přeleštit jelenicí. Nebo pastou. Dělá se v několika barevných provedeních. Je dobrý si ho připomenout. I když už jsme ho tady měli, tuším, v černý a v modrý, tak dělá se i zelený.